já tady v diagnostickém centru v Butovicích zajišťuji péči o děti a dorost. Moje ordinace je ordinace praktického pediatra a je to v podstatě obor pediatrie, který je samostatně vyčleněný a je určitě zaměřený hodně preventivně. Je to otázka různých preventivních kontrol, kojenecké poradny, ale stejně tak zajišťujeme i péči kurativní, to znamená, že se staráme o nemocné děti. Do péče praktického pediatra se dítě dostává prakticky hned po narození. Jakmile je propuštěno z porodnice, tak první návštěva by měla probíhat mezi nějakým tím zhruba prvním až druhým dnem po propuštění. Dítě vidíme poprvé, seznámíme se se vším, s celou anamnézou a potom si ty děti zveme na pravidelné kontroly. V kojeneckém věku je to poměrně frekventní. Ty návštěvy, těch je celkem za celý rok 9 těch předepsaných návštěv. To znamená, že my máme možnost se v průběhu toho roku s tím dětem opravdu detailně seznámit. A po jednom roce věku už pak ta frekvence klesá. Dítě se k nám dostaví potom v 18 měsících, následně ve 3 letech a od 3 let dál už potom probíhají kontroly po 2 letech. Takže každý lichý rok probíhá preventivní prohlídka. A to je vlastně i smysl toho oboru praktické pediatrie pro děti a dorost, protože je založena hlavně na tom budování vztahu, dlouhodobého vztahu, na tom, že ten pediatr toho svého klienta bude znát jeho rodinu. Zde v diagnostickém centru je další obrovský bonus, nejenom pro mě jako lékaře, který tady pracuje, ale hlavně pro naše klienty, protože tady existuje návaznost na další specializace. To znamená, já jako pediatr určitě velmi často budu děti posílat a referovat například na alergologii, pneumologii, stejně tak velmi často využíváme ortopedii. Ze zobrazovacích metod je pro mě určitě velikým přínosem přítomnost ultrazvuku, takže dítě s bolestmi břicha opět nebudeme muset referovat někam do nemocnice nebo do sousedního pracoviště, ale můžeme zajistit vyšetření přímo v rámci našeho komplexu. Totéž se týká rentgenu a případně i magnetické rezonance, kterou my jako pediatři zase neindikujeme až tak často, ale je to k dispozici a čekací lhůty v tomhle případě jsou velice komfortní. Myslím si, že klienti v diagnostickém centru tady v Butovicích určitě ocení interiér. Je to prostor, který je vzdušný, světlý, je, myslím si, velice vkusně, výtvarně vyzdobený. Děti v naší ambulanci určitě ocení nástěnné malby, jsou tady opice v nadživotní velikosti, jsou tady sloupy, které se vybarvily jako pastelky. Je to prostředí, kde určitě si najdou svůj koutek.